docela nadějný. Co se stalo v tom začátku druhého poločasu? Barikáda góly? Nedali jsme si pozor prostě na hráče, blbě jsme tam vystoupili a to je chyba, no, dostávat takhle brzo ze začátku poločasu góla. No. Proti Boleslavi lepší výkon, takže forma stoupá. Tak doufejme, no. To je pro vás docela složitý, protože na začátku sezóny hnedka máte dva týmy, které jsou rozehrané s evropským pohárem. Jo, tak jak říkám, jsem rád za šanci a nevím, no. Měl třeba určenou nějakou osobku, kde si to svěl u Lafa, teď jsem se všiml. Tak víme o síle Sparty vepředu, jak jsme sem říkali, že si musíme na ně určitě dávat pozor a nevím, no, tak. Nějaký speciální úkoly jsi měl třeba na konkrétní hráče? Tak určitě v pokutovém území hlídat Lafatu a jinak jako úplně ne. Jak je to těžký vůbec, kdybys to měl srovnat, bránit takovýhle hráče? No, tak nevím, tak určitě má lepší výběr místa, ale že by byl nějak úplně o dost lepší než ostatní, to si nemyslím. Jinak, jak jsi se cítil, jsi šel důrazně docela dobrý zápas podle mě, tak se cítíš jak? Snažil jsem se, no, se cítím dobře a škoda toho výsledku akorát. No. Dva zápasy, 0 bodů, co teď? Tak s Bohemkou to bude zápas o 6 bodů a musíme to vyhrát, zvládnout to. No. Vypadáte strašně zklamaný, to v svém prvním zápase, pravda, prohráli jste. No, tak výsledek 3-0, tak úplně šťastný nebudu, ale tak co se dá dělat, co jde dál. Teď jsem o zápase v Spartě říkal, jste hlavně si vypadala nějakým zkratům, zase tam byly dva rychlý góly. Tu máte pravdu, no, jakoby dá se říct, že se vlastně opakuje to, co bylo minulý zápas tady na Spartě, no, že vlastně během krátké doby ten zápas rozhodl, no, jakoby dá se říct, že si to zase prohráli sami během takové krátké doby, no, tohle by se stávat nemělo. Takže počas přitom nadějnej, odehrál se relativně hodně dopředu se nevím, takže cítil se třeba nadějnej na nějaký lepší výsledek? No, určitě, tak vlastně pro čas 0-0, chtěli jsme hrát pořád stejně a viděli jsme, že nějaká ta šance přišla a vlastně v první půli jsme měli taky nějaké šance a věřili jsme, že když udržíme dlouho 0-0, tak potom přijde a budeme moct třeba ten goli dát a zápas zvládnout líp. No. Mohl se dařit na prvním poločase tam střetá nějakou tu střelu na dřevnou paklou, dorážku, lečku zrovou. Věřil se třeba na 0 rozpadně, říkal se, že to bylo pěkný. Tak věřil, tak soustředil jsem se vlastně minutu od minuty, no a jako mrzí mě spíš celkově, že vlastně za ten první poločas a jako celkově jsme bojovali všechno, ale 3-0 je podle mě krutý. Mě to trošku odlehčí, v český boj se jste dostal k vaší levý tyči, takže tam bylo zokávače slabina, nebo to nám. No, tak to bych neřekl, to je spíš takové smůla, no. Anza, vy jste se tam v prvním poločase docela rozčiloval, protože tam byly situace někdy, kdy jste to musel vyhasit. Co byly nějaké problémy s defenzivou? Tak spíš jsem tam upozornil na to, že vlastně Sparta rychle rozahrávala standardní situace, tak to, abychom se dodávali pozor a abychom rychle přistupovali k hráčům, no a to bylo jakoby celý tady v tom. Kde vidíte ty příčiny toho, že se dostali ty góly, tam chyba v bránění nebo jak se to vyviděl? Tak jo, ještě se na to musíme, sami se na to musíme ještě podívat, ale největší problém byl v tom, že inkasujeme gól a za chvilku dostaneme druhý, no, to by se stávat nemělo, měli bychom se o to víc vednout a hrát dál, no, a ne, bychom za 3 minuty nebo za 2 minuty dostali další gól. Když už to bylo 2-0, bylo po zápase, nebo ještě jste věřil, že... Tak já jsem věřil, že bychom měli kontaktní gól, že 2-1, Sparta by mohla třeba znervoznit a pak z nějaký standardky, to je vždycky, ale pak už to bylo těžké na 3-0 a následně už bylo po zápase úplně. Slyšeli jsme teď, že trenér byl docela hlučný. Jak se vám to poslouchalo, nebo jak jste se cítil? Tak já myslím, že oprávněně, protože tak vlastně zápas zase takovýhle ztratit, tak je to škoda, no a musíme vlastně se z toho zase poučit a zvládnout další zápas. Dneska nebudu moc mluvit, protože jsem na tom špatně psychicky, co se týče pana Hrdličky. Asi všichni víte, takže budu strohej. Neberte to jako, že bych byl naštvaný, ale prostě nemám sílu. Hráli jsme na Spartě, jeli jsme sem s tím, že chceme být aktivní, což se nám v prvním poločase dařilo. Ten zápas jsme si prohráli v druhém poločase během 4 minut, když jsme vyšli na hřiště a nebyli jsme koncentrovaní. Dostali jsme 2 branky, prakticky o tom zápasu se rozhodlo mezi 47. a 50. minutou. Je to škoda, protože hráči dneska ukázali charakter, bojovali s nasazením. Sparta měla 3 šance, všichni 3 proměnila, mimo toho nevím, možná 1 střela. Kdy to tam Hanuš vyrazil, jinak si myslím, že my jsme v druhém poločase, když jsme prohrávali, nebo v celém zápase měli na to, co jsme hráli na Spartě, do šancí. Bohužel ani jednu jsme neproměnili a odjíždíme domů s prohrou 3-0. A jak říkám, hráčům nemůžu nic vytknout, ale prostě ta nekoncentrovanost v těch 3 minutách v druhém poločase nastála. Si myslím dneska nadějný výsledek.
Děkuji. Děkuji panu Radovi. Vážení, vaše konkrétní dotazy, prosím. Děkuji. Naschledanou, dobrý den.